Ziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si představíme tělovýchovnou jednotu Sokol Milovice a povídat si budu s Oliví Rubášovou. Paní Rubášová, hezký večer. Hezký večer. Paní Rubášová, vy jste starostka Sokola. Já jsem docela byla překvapená, že to je uh, taková, jako, já vím, že je to běžná funkce, ale co vlastně taková funkce obnáší? Taková funkce obnáší hodně administrativy, co se týká jednoty Sokol Milovice, zajišťování hlavně financování, účetnictví, potom takové ty provozní věci. Ale nejsem na to sama. Máme, máme výbor pětičlený, jednatelé, místo starostu a pak členové výboru a vlastně u všem se vradíme. Takže jsem tam takový jako funkcionář, ale mám hodně hlav kolem sebe a hodně ruk, <laughs> kteří mi pomáhají. To je důležité. Jenom pro posluchače, vy máte na sobě, na sobě dres. Mm -hmm. Popište nám ho, prosím, protože pro posluchače, který nás nemůžou vidět. Je to navrhovaný dres od nás v Milovicích. je nám ho společnost Aper ve Znojimě a navrhovali jsme si ho sami. Začínali jsme tak, že jsme si ho koupili z začátku. Pár lidí, kterým se líbil a hráli jsme v něm v oddíle Benbintonu různé, a vlastně potom se začal líbit pomalu všem, i dětem, takže teď se e, rozšířujeme tak, že ten dres už mají skoro všichni v jednotě, jak velcí, tak malí a reprezentujeme nejenom Sokol Milovice, ale i město Milovice, kteří, kteří nás podporují hodně finančně. Děkuju. Pojďme k Sokolu, nebo respektive k vaší jednotě Sokol Milovice. Kdy jste vznikli? Sokol Milovice vzniknul, dá se říct, 1912, kdy jsme byli jako pobočkou pod Lisou, pod Lisou nad Labem. Pak jsme se v 1914 odtrhli a osamostatnili a založili, založil se Sokol, jednota Sokol Milovice, takže vlastně 2024 budeme slavit 110 let výročí. A ta jednota byla malinká a postupně se rozšiřovaly. Byly to místní dokonce i takový ty starou sedlíky, tu starou gardu pořád máme v jednotě, že nás navštěvují a říkají nám, přemýšlíme, že napíšeme nějakou kroniku k tomu výročí. A ta jednota spadá pod župu, pod župu Barákovu, těch žup je celkem 42 v České obci Sokolský a my spadáme pod, právě pod Barákovu. A v roce 2000, 1946 byla jedna z nejživějších jednot, jako Sokol Milovice pak to pomalinku začalo upadat různě a v roce 2002 měla jednota 230 členů, což máme teď taky. My jsme měli velký členský boom před covidem, kdy jednota měla historicky nejvíc členů, jakoby v existenci jednoty 300 členů a pak ten covid nám to hodně, hodně omezil. A teď se vracíme zpátky do takových těch čísel, jako co bývalo dřív. No. 300 členů, to je docela dost. Hmm. Já jsem se chtěla zeptat, jak je vlastně sokol populární v téhle době, protože přece jenom je to historická záležitost, ale je zájem třeba ze mla řad mladých lidí. Já si myslím, že ten zájem právě vzrůstá nejenom jako mezi mladými, ale celkově jako ve všech věkových kategoriích jsem za to ráda. Hodně Česká obec Sokolská udělala i marketingově takový jako rozmach. A myslím si, že i tím obsahem, tou filozofií a vlastně tou náplní sportu, nejenom sportu, ale i kulturně, si myslím, že se dostáváme do podvědomí hodně, je to taková ta všestranost a, a, a ta popularita se zvyšuje, nejenom jako u nás mluvících, ale obecně, celkově. Jako já to tak vnímám, že, že ten zájem začíná být a tím, jak se i modernizujeme, jak vlastně um, se měnilo logo, měnil se vlastně celý ten marketing a takhle ty drezy a uh, jsme, jsme moderní, tak si myslím, že to hodně Zasahuje i věkovou skupinu juniorů, pubertáků, dokonce i jako starších lidí. A Myslím si, že ten věkový rozsah je od narození až po 100, se dá říct. Hmm. Čím myslíte, že to je? Já si myslím, že je to tou všestraností, že není to úplně, je to nezisková organizace a jsme, soustředíme se nejenom na vrcholový sport, a spíš upřednostňujeme takový ty koníčkový sporty, amatérský sport. Není to není soustředěnost na výkon, ale spíš na tu komunitu, zábavu a to si myslím, že hodně teď um, táhne. Jo, I v tom covidu, že právě nešlo, ne, ne, nemohlo se sportovat, tak my jsme dokázali udělat takové aktivity, které ty lidi um, oslovili. Co třeba? výlety, různé výzvy, já, já hodně, hodně frčily ty online výzvy, což já teda moc zastáncem toho nejsem, ale pomohlo to hodně a myslím si, že i pobyty v přírodě, různé um, zážitkové akce, vzdělávací akce, takže toho bylo docela hodně, co, co jako so Sokolové vymýšleli. Já jsem koukala na YouTube, že máte i cvičení vlastně z doby covidové, že jste natáčeli i cvičení doma. Řekněte mi, jak moc uh, složitá byla doba covidová, pandemie, v podstatě s ohledem na to, co se týká sportu, zájem o sport? Tak my, jako Sokol Milovic, my jsme měli zavřeno. Z začátku teda, uh, jsme fungovali a pak po, po, podle těch opatření se to omezovalo, omezovalo, až jsme museli zavřít. Takže všichni cvičili, sportovali a individuálně, právě online. Ne všichni to online, jako já třeba. Uh, nejsme oblíbenci toho, těch sociálních sítí, takže se všichni snažili jak mohli. Ovlivnilo to si myslím hodně, ale i tak si myslím, že se zase našli úplně jiné druhy sportu. Že právě někteří, co byli zvyklí závodit, trénovat pravidelně, aktivně, tak si našli zase něco jiného a jak se říká vše k něčemu dobré. Je to špatné. Když nejde o život, tak nejde skoro o nic. A vracejí se zájemci po covidu zpátky do Sokola? Vrací, dokonce bych řekla, že se vrací i jako jiná věková kategorie, hodně dospělých se vrací. My jsme obnovili všechny naše oddíly v Sokole a dokonce i máme nějaké nové, takže se nám, takže se nám vrací pomalinku někteří třeba nechtějí zaplatit to členství, protože nejenom finančně, ale neví, jestli se zase bude něco omezovat, jestli, jestli prostě nějaká opatření přijdou, nepřijdou, takže se hodně váhá, ale, ale ten sport ty aktivity, my třeba teď jsme začali dělat hodně jednorázové aktivity, že nemáme i pravidelný, aby jsme právě přilákali ty nečleny, takže děláme jednorázové závody běhů, různé tá, táboráky nebo prostě různé ty aktivity aby, se prostě i ty načlenové mohli připojit. Co děti, covid a sport? Tak není to úplně, jak by mělo být, a nebylo to ani předtím. Vlastně ten problém pohybu dětí je, si myslím, obecně jako hodně, hodně problematická záležitost a ten covid tomu ještě pomohl že si myslím, že ty děti z začátku na to nebyly zvyklí, že byly vlastně daný do izolace, jak v pohybu, tak vlastně v té komunitě, v tom společenství a pak si na to zvykli. Pak vlastně začala ta jejich letargie, apatie a uzavřeli se každý po svém do toho svého světa nuceně. A myslím si, že po tom covidu jakoby rozběhnout ten pohyb a hlavně i to sociální cítění a myšlení těch dětí je horší určitě to mělo jako vliv velký a bude mít ještě, si myslím, že to bude mít dojezd. Určitě. To znamená, že je důležitá motivace. Jak je motivujete? Určitě taky ta motivace je důležitá, důležitý vliv rodiny. Si myslím, že teď jako to bylo ještě silnější, že hodně ten vliv rodiny tam byl znát. A pro nás teď ta motivace samozřejmě je hodně důležitá. Je to, záleží to na každém cvičiteli, na tom individuálním přístupu. Motivovat ty děti a hm, chce to asi je to těžký. No. Nedá se to takhle obecně říct, protože každý, ten, každý to dítě je jiný. A teď je to ještě, ještě, horší, takže ta motivace tam je hodně důležitá, asi individuálně. Já nechci tady jako radit, co by se mělo a nemělo. A i ten každý oddíl to má jinak daný. Třeba já trénuju bambinton a to je skoro individuální sport, tam máte jenom dva nebo čtyři. Volejbal, tam už máte víc dětí, tam už ten kolektiv je strašně důležitý, ta komunikace mezi těmi dětmi a, a ta interakce vlastně s, s trenérem. Takže si myslím, že ta motivace je všude trošičku jiná. Někoho motivuje, že se budou připravovat na nějaký turnaj, který, který nebyly. Někoho motivuje to, že si jenom prostě je mezi dětma, že se hýbe nějakým způsobem, nebo je, se snažíme motivovat třeba nějakou odměnou. A je to hodně, hodně individuální. Děkuji za odpověď. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokou na rádiu Aplaus a povídáme si o tělovýchovné jednotě Sokol Milovice. Ziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu a Dneska si povídáme o tělovýchovné jednotě Sokol Milovice a mým hostem je Olivie Rubášová. Paní Rubášová, co vlastně musí člověk splnit, aby se stal vaším členem? Dá se říct, že skoro nic, vyplnit přihlášku. Teď je to i uh, o trochu jednodušší tím, že máme přihlášky online, takže stačí sednout počítači a vyplnit přihlášku online. Není ani potřeba vybrat oddíl, pro který se ten dotyčný rozhodne, ale stačí zaplatit členský příspěvek, který je roční a tím se stává členem, členem naší jednoty. Je to regionální nějak omezeno, že musí být z toho daného kraje? Vůbec ne. Já si myslím, že to je absolutně neomezené, že si akorát vybere že chce být v naší jednotě a výhody toho členství jsou, nevím, jak to je rozsáhlý, ale že třeba, když jste členem jednoty Milovice, tak můžete využívat některé výhody i v jiných jednotách po domluvě a výhoda toho členství je, že uh, můžete využívat vše, veškeré sporty v naší jednotě, veškeré oddíly po domluvě s vedoucím, uh, prostory, sokola, venkovní, vnitřní a akce. Takže to není jenom o tom, že jste členem, ale ty výhody tam jsou. Roční členství stojí aktuálně 1500 korun pro dospělého a pro děti 800 korun na celý rok. A co v tom všechno je? Můžou tedy navštěvovat všechny vaše sporty? Můžou. Sice máme jakoby oddíly, kde, kde už je třeba uzavřená komunita, ale po domluvě s vedoucím, když tam je volno, když je místo, tak si můžou jít zahrát volejbal, beach volejbal, florbal, záleží opravdu na domluvě, ale ty výhody v tom členství jsou, že potom můžete zadarmo nebo v rámci toho členství navštěvovat prostě jakékoliv aktivity, které jsou jako v naší jednotě nebo i v i ostatních jednotách. Jaké sporty nabízíte? My nabízíme uh, hodně, hodně sportů. Je to box, fit fitbox, uh, bentbinton, nohejbal, florbal uh, pro malé děti. Je to cvičení s dětmi s maminkami úplně od malička. Potom je to všestranost, to je zaměřená hodně na děti. Uh, pak je to beach volejbal v letních měsících, uh, volejbal pro rekreanty, volejbal i aktivní. Uh, Kruhový trénink je nově a yoga, která je hodně populární teď v dnešní době. Tam se rozšiřuje hodně členská základna a máme i oddíl parkouru. Parkouru? Uh -huh. Jste takhle moderní? Uh -huh. Sokol dobou. <laughs> to teda. A ještě se zeptám, Existují třeba nějaké turnaje mezi jednotlivými sokoly, mezi jednotlivými jednotami? Existují ono, těch aktivit je spousty, až od těch interních, co my si třeba organizujeme my sami, jako zdá se říct, jako v jednotě interně. Pak můžou být župní turnaje, že, že v jedné župě se jednoty domluví mezi sebou, a můžou si uspořádat turnaj v nějakém sportu. My jsme třeba byli úspěšní v tom, že jsme dělali dvojboj, jakože cyklistika, běh, nebo beach volejbal, nohejbal, nebo bambinton, jo, Takže vlastně třeba kombinujeme ty sporty a i mezi jednotama. A nebo když děláme my nějaký turnaj u nás, tak k nám přijedou třeba z ostatních jednot si zahrát. Takže ta spolupráce celkem funguje. Vozíčkaře asi nemáte. Můžeme zajistit, ale něco, můžeme něco vymyslet. Protože to... kdyby nás poslouchal někdo s nějakým fyzickým handicapem, jak to má Sokol vlastně? Nevíte, jak to má ošetřené? Nevím, jak to mají ošetřené ostatní jednoty. My nemáme teda bezberárový přístup, ale měli jsme tam i vozíčkáře na, na rokovém koncertě Jako není problém prostě zajistit a, a třeba kdyby byl zájem, tak, tak domluvit i nějakou aktivitu. Hm. Super, děkuji moc. Mm -hmm. uh, vy ale na, své na svém webu nabízíte i brigády, jaké to jsou? To nejsou brigády jako pro veřejnost, to jsou naše brigády, je to takový kalendář, aby i naši členové i veřejnost věděla, co, co děláme a tak plus minus jako v jakém termínu uh, nějaké aktivity se, se provozují. A je to hlavně pro členy, v vozovkách trošičku povinný, že každý člen jednoty, to je vlastně jediná podmínka, jediná povinnost toho člena, že by měl odpracovat minimálně 10 hodin za rok. Uh -huh. Takže se vyhlásí brigády, že třeba je něco v rámci šetření, aby jsme už nějakou korunu, tak vyhlásíme brigádu, že třeba potřebujeme něco udělat na Bíčkurtu, nebo teď se sundávalo obložení v tělocvičně, tak se vyhlásila brigáda. A samozřejmě vítáme i, i přijdou třeba i lidi z venku, z Milovic, kteří nejsou ani členové, ale pomáhají nám jako všichni, což mě strašně moc těší. Takže se jedná o brigády spojené se Sokolem, mm -hmm. s činností Sokola jako takového. Ano, ano. Děkuju. Vy jste ale loni získali mm. cenu. A to cenu veřejnosti projektu Penny Hýběme se hezky česky, mm -hmm. jak se vám to podařilo? To byla, nechci říct náhoda, ale z České obce Sokolské nám volali že vlastně tento projekt začíná, že se podepsala smlouva spolupráce s Penny a že bude takováhle soutěž, jestli bychom neměli zájem se zapojit. A já se zapoju teda do všeho, <laughs> skoro na všechno kývnu a potom to projednávám s výborem. A, a ty souhlasili, tam byla jediná první podmínka napsat nějaký jako příběh o nás, o naší jednotě a ten příběh se zveřejnil, bylo nějaké první kolo. A, takže jsem napsala příběh, nechala se ho schválit výborem, a pak už jsme se upřímně jako moc nestarali, co se děje dál. Oni, e, proběhlo toto kolo, a pak nám e-mailem přišlo, že jsme postoupili do nějakého finálového kola a pak e, regionálně. A v tom regionu jsme byli tři neziskovky, které potom už. E, byly v obchodech peny a hlasovalo se vyloženě jenom veřejností. Takže to první místo, což mě strašně moc těší, je vyloženě hlas veřejnosti, že nás jako hlasovalo co nejvíc eh, lidí v okolí Milovic, regionu, takže jsem na to jako hodně pišná a je to taková, takový hezký pocit, že máme nějakou důvěru jako u, u veřejnosti. To určitě, už jenom to, že se ten člověk vlastně vybičoval k tomu, že si našel ten čas, ty dvě minuty vám tam hodit ten lístek nebo nevím, jakou formou to mm -hmm. probíhalo. Co jste vyhráli? Vyhráli jsme eh, jednak materiální věci, hodně ovoce, eh, nějaké sladkosti pro děti, vyhráli jsme i finanční hotovost a to jsme všechno použili na naše aktivity, na turnaje pro děti, na soutěže, takže všechno se upotřebilo zase dál. Hmm. Vy jste říkala, že jste napsala příběh. Byl takový kratoučký příběh o tom, vlastně, co my děláme, to, co vám vlastně tady povídám, a spíš zaměřené na děti. Bylo to, vlastně ten, to, jsem zapomněla říct, že ten projekt byl hodně soustředěný, zaměřený na pohyb dětí. Hýbeme se hezky česky, takže my těch dětí máme hodně a hodně těch aktivit s cvičiteli jako vymýšlíme, takže tam, tam to bylo jednoduché. A vlastně se to všechno zase použilo těm dětem. Děti a pohyb. Jak jsou na tom děti po covidu s pohybem? <laughs> Nemoc dobře. <laughs> Oni nebyli i předtím. E, jako S tím asi se bojuje společnost tak nějak jako obecně, a teď se to ještě zhoršilo právě tím, jak byli v izolaci. E, jednak i si myslím, že taková ta sociální ta komunita se trošičku pře, e, přerušila, že e, ty vazby mezi sebou, jako ten kolektiv, tak si myslím, že to hodně jako ty děti tím trp, trpěli a trpí do dneška, takže jo, určitě jako to postihlo i nás. Jak se to projevuje, že trpí? Projevuje se to, ta, ta izolace je tam hodně vidět, že třeba nejsou tak takový týmový hráči, jako hodně se izolují, hodně jsou na těch sociálních sítích. ta komunikace hodně přes mobily a přes, přes ty sociální sítě, nikam se jim nechce, ta lenost nebo ta pohodlnost, oni se na to ty děti zvyknou. Oni nejdřív v začátku je to jako pro ně takové jako nepřirozené a, a, pak si na to, to no, nejenom děti, ale ten organismus si na to zvykne. Taková ta apatie trošku, ne, nemotivace. Takže si myslím, že to asi ovlivnilo jako každýho trošičku jinak, ale celkově jako tím stejným směrem. No. Děkuju. Posloucháte pořád neziskovky slenkou Roštokovou. Povídáme si o tělovýchovné jednotě Cokol Milovice a mým hostem je Olivie Rubášová. Ziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si povídáme o tělovýchovné jednotě Sokol Milovice a mým hostem je Olivie Rubášová. Paní Rubášová, jak se to tak stane, že se z člověka stane starostka obce Sokolské? Starostka jednoty. Teda starostka jednoty obce Sokolské, tak. Um, tak probíhají vo volební valné hromady, protože vlastně členové výboru mají volební právo a mají právo na to zasahovat i jako do organizačního dění celé jednoty. A jednou za rok se koná roční valná hromada a jednou za tři roky je volební, kdy vlastně členové mají právo zvolit buď stávající výbor nebo vyměnit nějaké členy, pře přehlasovat a podobně. Takže v, v červnu 2019 byla volební valná hromada, kde byl zvolený nový výbor. A uh, já jsem byla zvolena starostou uh, s, spolu vlastně s uh, ostatními členy, s místo starostou, jednatelem a dalšími členy výboru. Takže od té doby vlastně fungujeme <laughs> a bojujeme. <laughs> ano, vy máte ale také uh, nominovaného vašeho cvičitele Vaška Vorla na Sokola Roku. Uh -huh. Sokolo Roku uh, organizuje Česká obec Sokolská každým rokem. Takže vlastně i loni, i v covidu, i když ne, nebylo povolený vlastně oficiální předávání. Teď jsem ráda, že se to konečně povolilo, takže um, um, Vašek bude fyzicky jako nominovaný. A každý rok má jednota župa právo nominovat nějaké svoje cvičitele. Není to jenom ohledně sportu, ale jsou tam i různé jiné kategorie, jako kulturní, ale my, my nemáme takové složky a takže jsme nominovali Vaška Vorla, který je ne věkově, ale jak se říká organizačně skoro nejstarším u nás jako členem. Sokola zakládal volejbal a je opravdu strašně šikovný, nejenom jako co se týká trenérství, přístupu k dětem, je to takový náš vzor, ale je to hrozně šikovný člověk, co nám pomáhá jako organizačně a co se týká i provozu Sokolovny. Staví takový prostě neuvěřitelný člověk. Takže si to zaslouží a byli jsme strašně rádi, že Česká obec Sokolská, ona má svoji komici a ona ještě vlastně z těch nominovaných vybírá do toho finále, koho zvolí prvního, druhého, třetího a kdo bude ten Sokol roku a Vašek byl nominovaný úplně jako na nejvší místo. Tak to gratuluju. A z kolika se vybírá? To je různé, to, já, to my ani nevíme. My to posíláme, vlastně tu nominaci ji posílají jednoty na župu, takže já jsem poslala nominaci na župu. Župa má nějaké nominace ještě z ostatních jednot, nevím, jaká kritéria jsou a župa posílá potom ty nominace na Českou vysokolskou, která vybírá jako to nejužší kolo a opravdu upřímně nevím, jak to, jak to probíhá a kolik jich bylo přilášení. Ale jako už úspěch je to, že, že, tam prostě máme jakoby zástupce z Milovic. No to každopádně, kdy se to dozvíte? 19. dubna. Se to a ten, to vyhlášení probíhá jak? To vyhlášení probíhá teď oficiálně v České obci Sokolský, v jejich tršově sále, a myslím si, že to bude snad i živě jako promítané, taková jako slavnostní ceremonie, večerní akce. A jednak vaše kůže je jakoby oceněný, ale teď se dozvíme, jestli bude Sokol roku. Tak vám držím palce, abych ho slyšela potom ve zprávách určitě. na české televizi. A to věřím, bude, že ano. Určitě vám, určitě vám držím palce, aby se to povedlo. Co chystáte v nejbližší době se Sokolem Milovicí? Teď v nejbližší době chystáme 9. dubna Šibřinky, Sokolské Šibřinky, které byly posunuté asi pětkrát. Vlastně to přesně dva roky, 21. března 2020 před covidem jsme měli mít první Sokolské šibřinky, Měla to být naše jako premiéra Sokolská, tak jako maškarní. A pak už tím covidem se to jenom přesouvalo, nevěděli jsme, co bude. A teď ten datum, co nám opatření dovolilo, tak jsem říká už je poslední, co přesuneme. A jestli se nám to nepodaří, tak už je dělat nebudem. Takže si myslím, že, že budou a že to bude hezká akce, kulturní akce pro, nejenom pro Sokoly, ale pro, vlastně pro veřejnost. Bude to v, v sále mě, města Milovice, tak uvidíme, jak to, jak to proběhne. Co tam návštěvníci uvidí, zažijí? Co uvidí? Máme pozvanou rokovou kapelu, živou rokovou kapelu z Prahy, kterou už jsme měli dvakrát u nás. V Milovicích jsou perfektní kluci, takže to bude jako roková zábava. Takový jako volnější, není to maškarní, ale ten, kdo bude chtít přijít třeba v nějakém kostýmu nebo v Rokovém, tak je vítaný, a co se týká programu, tak je trošičku tajný, a to tady nebudu říkat. Aj, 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 no jo. <laughs> Ale bude hezký. Bude tam nějaké taneční vystoupení, bude tombola a potom i volná zábava taneční a půlnoční překvapení, a to, to já už nebudu prozrazovat. Půlnoční je... překvapení si řekneme potom po vysílání, protože mě to zajímá. Každopádně, ještě nějaké novinky chystáte? Novinek, my máme v hlavě hodně plánů, ale u, už, už nevíme, jakoby, co bude. Novinky, co se týká provozu, tak jsme dokončili nové obložení v tělocvičně, na co jsme hodně pišní, jako opravdu to tu tělocvičnu zvedlo. A i v rámci bezpečnosti je to jako lepší. Co se týká provozu, plánujeme vyměnit světla ve venkovní části. Musíme dokončit bíč, volejbalový kurt, do, do, dolepšit venkovní koupelnu. Práce je strašně moc, co se týká kolem Sokolovny, zase je to záležitost i financí. A z aktivit plánujeme v nejbližší době závody všestranosti. Myslím, že cvičitelky připravují pro děti. Potom v červnu plánujeme, to jsme podepsali smlouvu s T-Mobile, český výbor, olympijský výbor organizuje T-Mobile běhy a my jsme se k tomu přidali poprvé v červnu a běh republiky, to už po čtvrtý, čtvrtý, ročník, to je vlastně zase akce České obce Sokolské, pod kterou my spolu organizujeme tady tu akci. A jinak mezi tím různé interna, interní turnaje a nejenom, že děláme my svoje turnaje, ale jezdíme i ven. Z, mini volejbalisty a badmintonisty, takže toho je hodně. Děkuju. Na moje poslední otázka je něco, co byste chtěla říct na závěr, poděkovat, připomenout? Určitě poděkovat, jako těho, to ani není jak a víc, nevím, jak bych víc poděkovala hlavně našemu kolektivu městu Milovice, Župě, České obce Sokolský, protože my jsme opravdu jako obrovský tým lidí, kteří si pomáháme vzájemně a a všichni nám pomáhají, takže jsem za to strašně moc vděčná a těch díkuje jako milion. Takže to, to bych chtěla. A hlavně, ať jsme zdraví, ať, ať se smějem, protože to je taky si myslím, že nejlepší lék na, na všechno. I když je těžká doba, tak hlavně se udržovat v tom optimistickém naladění. Přesně tak, sportovat a usmívat se. Přesně tak. Děkuji, byla to krásná tečka na závěr. Děkuji, že jste přijala pozvání do našeho pořadu a třeba se tady dneska nevidíme naposledy. Taky moc krát děkuji. A vy, milí posluchači, si nezapomeňte opět za týden pustit pořadné ziskovky na rádiu a linkou Pokud jste nestihli dnešní díl, tak repríza poběží v sobotu od 20 hodin.